Tak já samozřejmě také jsem v kampani, pokračuji v tom, abych vysvětlil lidem, že je třeba jít ještě do druhého kola. Ne vždycky si to volič ve starostech, které dneska má, uvědomuje. No a potom, vzhledem k tomu, že se svými konkurenty jsem se potkával v kampani, tak ta komunikace je nastavená poměrně přímo. Hovořil jsem s panem profesorem Potůčkem, který jako nestraník byl nominovaný spojenectvím sociální demokracie, strana zelených a lidovci. On osobně, on jako osoba se vyjádřil, že moje názory jsou mu velmi blízké. A navíc je tady, pardon, je tady čerstvá zpráva, že předsednictvo krajské, pražské, pardon, organizace ČSSD se před druhým kolem senátních voleb usneslo na podpoře vás. Ano, je to pravda, to já také vím a musím k tomu dodat, že i naše krajské vedení se sešlo a vyjádřilo podporu pražským kandidátům sociální demokracie, ale já se snažím, kromě občanů, tam je to pochopitelné a základní, tak se hledat oporu i v občanských druženích, konkrétně jsem dostal přímou jmenovitou podporu od Sdružení na ochranu nájemníků. Teď na aktuální politiku. Ta podzimní sezona bude divoká. Z hlediska domácí politiky vlastně do Senátu budou patrně doléhat vlny vzbouřené v dolní komoře, zejména okolo DPH, hýbání se sazbami daní. Jak se na to vlastně vidíváte? Zdůrazníme, že ODS v tom vlastně nemá úplně jasno. Je tam jistý rozdíl mezi oficiálním stanoviskem ODS a částí poslaneckého. Teď se ptáte na ten vládní návrh, ve kterém je kromě jiného také zvýšení DPH. Tak já jsem to říkala otevřeně, že psala jsem to i ve svých volebních materiálech, že já tedy samozřejmě jako pravicový politik nemohu být příznivcem zvyšování daní, protože jsem přesvědčena o tom, že zvyšování daní nepovede k většímu výběru. Naopak veškeré zkušenosti ve světě to dokázaly. A přiznám se, že bych úplně tak nechtěla být v roli poslance, který to teďkon má na rozhodování, protože tam je potřeba zvážit, nakolik být loajální vlastně ke svému předsedovi a současně premiérovi a nakolik trvat na zásadách pravicové politiky. U mě to v podstatě jednoduché. Já jsem hlasoval proti posledním zvyšováním daní, tedy i proti tomu, co už platí. Kolegové paní senátorky z ODS totiž už zvyšovali nepřímé daně už po čtvrté za sebou. Takže už letos vybíráme zvýšené daně, letos se zvyšovaly ceny a vzhledem k tomu, že lidé mají hlubě do kapes, tak už se nevybralo pěkných asi 20 miliard za letošní rok, takže už ten problém tady je a kdybychom se mohli před něj vrátit, možná, že by to bylo lepší. Tahle vláda evidentně prostě ty finance, veřejné finance nezvládá a konečným cílem mého politického snažení a to i platforma, na kterým se asi shodnou voliči, kteří budou hlasovat pro moji osobu, je nakonec vyměnit i vládu, nejenom senát. A v tuto chvíli je logická otázka, co je tedy plán B? Plán B je jednoduchý. Jako ministr financí? Já shodou okolností jsem stínový ministr naší strany pro oblast hospodářské politiky, takže jsem navrhoval jinou strukturu opatření, jak výdajových, tak příjmových. Ne, pardon, já jsem mluvil po případném pádu vlády. Po případném pádu vlády, když to bude v té časové linii do konce roku, tak se dokonce může stát, může dojít předčasným volbám, protože ta ústavní krize se bude prohlubovat. Dokonce, když se nestihne řádně přehlasovat veto senátní, které předpokládám, u daňového balíčku, tak to může dostat do ruky pan prezident a může rozpustit dolní komoru. Aby to bylo jak